Ahoj a vítejte opět po delší době u hry Rise of Industry. Teďko v poslední době, nebo před pár dny, když jsme ji hráli na Twitchi na streamu, tak jsem si říkal, hej, tohle ta hra je vlastně dobrá, mohl bych z ní zkusit udělat opět sérii, vyšly tam nějaký updaty, je tam toho o dost víc, než tady bylo předtím, takže se do toho pustíme. Jak vidíte, naši mapu už máme načtenou, máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 měst. Teď, oh, je tam něco? Není tam nic. Teďko, když já na to město kliknu, tak ono mi to vlastně ukáže, okay, jaká je tam populace, jaký tam jsou obchody, máme tady teda Farmers Market a máme tady Hardware Store. Každý tady z těch obchodů chce nějaký zboží. A jak vidíte, tady v nich je třeba 7 brambor z každých 15 dní, kde prodáme bramboru za 13 tisíc. Ceny na 150% teďko, Protože je tam nikdo nedodává. Samozřejmě, kdybych já tam teď přivez 100 beden brambor, tak ta cena bude třeba jenom na 50% a místo 14 000 bude stát nějaký 4 000. To samý vlastně platí pro jakýkoliv zboží, jak vidíte, nic se nikam nedováží, všechno je strašně drahý. Ale farmářské produkty jsou strašně jednoduchý vyprodukovat. Takže já myslím, že bychom se jako první mohli soustředit na farmy. To znamená, že tohle to zavřu. Jinak dále máme tady wholesaler, u něj můžeme kupovat vodu, kde voda stojí 4075, ale průměrná cena je 2038. To znamená, že my radši si tu vodu taky budeme vyrábět sami. Jenomže abych tady něco mohl dělat, tak máme tady i region. Regiony určitě znáte už z minulé, když jsme hráli a regiony jsou právě takhle ohraničený hranicema. Třeba Sun City Center má tadyhle region takhle s tou modrou lineou a víceméně všechno, co je v tomhle pozemku, patří pod tohle city. Kdybych já si teda tady chtěl koupit nějaký ten permit, což teďko ani nemůžu vlastně, protože ještě nemám headquarters, tak já si můžu vybrat, že bych si tady chtěl budovat akorát logistiku. To znamená, kdybych já třeba si koupil, postavil centrum tady, a chtěl bych prodávat něco do Trowdaleu, tak v Trowdaleu bych si musel koupit uh, povolení na stavbu silnic a takovýhle věci. Ne, je to lednější než povolení na stavbu čehokoliv, jenomže zase nemohl bych potom stavět továrny. Ale mohl bych se tady postavit nový silnic, silnice a skladiště, protože kdybych tady odsud měl něco dovážet do Trowdaleu a měl bych po pokylenských cestách, které jsou tady takhle okolo, tak by to trvalo strašně dlouho a nejenom že by to trvalo strašně dlouho, bylo by to i nehorázně nákladný, protože když já vyrazím někam s dodávkou, aby mi odvezla zboží do nějakého obchodu, tak se tady počítá za každý díl nějaká suma. Takže místo třeba, já nevím, tohle by bylo třeba za tisícovku, tak místo, abych platil tisícovku přímou čarou, bych platil tři a půl tisíce za dovoz a to by se samozřejmě odrazilo na mým profitu potom. OK, dost kecávání, jdeme na to. Postavíme se teda centrum a já myslím, že bychom klidně právě, že Sun City Center, tady bychom si mohli postavit naš headquarter. A proč tady? Protože tady potom máme i ropu, plyny, měď, písek, voda, dřevo, to je automatický. Začneme teda tadyhle s malým naším centrem, což myslím, že v klídku můžeme postavit tadyhle někde uprostřed lesa a dáme... U, i když my, my bychom si to mohli myslím postavit v pohodě ve městě, tady za to není žádný postih, když si sem postavíme pouze naše centrum. Tak, máme to tady, to znamená, že máme vlastně i povolení zároveň a v Sun City Center cokoliv budovat na téhle té hranici. Kdybych já teď chtěl kliknout na Reno, tak jak vidíte, já si tady můžu koupit plnou, plný povolení za 2 miliony 200, 000, s tím, že když začínáme hru ze stand, na standardní obtížnost, tak máme 10 milionů, což by bylo strašně drahý. Kdybych chtěl budovat jenom silnice, tak je tady ohromný rozdíl a můžeme zaplatíme jenom 750 tisíc. A pokud bych tady chtěl postavit jenom něco na získávání surovin, tak zaplatím dalších 750 tisíc. Což je úplně super. Nebudu tady, ale když koupím tady ty dva permity, nebudu moc stavit pořád továrny, ale ušetřím 700 tisíc oproti tady tomu. Nevím teďko, co se stane, když já koupím logistický permit, jestli se to odečte, a potom za full permit bych platil jenom milion a půl, anebo pořád ty 2 miliony 200 tisíc, ale tohle z toho stejně teďko potřebovat nebudeme. Jako první teda bychom si měli, pokud my chceme farmy, tak. Oh, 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 máme tady gadros a jako první budeme získávat vodu, takže si sem dáme water siphon na vodu. Ten nám bude sbírat pěkně čerstvou vodu. A dáme si ho třeba právě, že oh, můžeme ho dát vlastně i klidně semka. Tak, tadyhle si dáme dvě pumpy. Jedna pumpa a možná zatím bude stačit jedna pumpa, protože on veškerý, všechno všechno tady stojí peníze a já nechci udělat zbytečný overkill. Takže máme tady sifon, napojíme ho na cestu samozřejmě nejvíc přímou čarou. A postavíme se tady nějaký farmy. Vím, že farmy teď nejsou odemčený, jak vidíte. Nemáme tady víceméně vůbec nic. Takže my půjdeme, jelikož já budu chtít dělat berries a možná i nějaký ty potatoes, ty tam byly, tak ty bychom mohli. Ono to bude trvat 60 dní, tenhle ten výzkum. OK, dáme si to sem. Potatoes možná taky bychom mohli vyzkoumat. Takže hned po tom hned po si začneme zkoumat, dáme je sendle a podíváme se vůbec, jestli jsem udělal dobře. To jsem se měl podívat napřed, ale já myslím, že tady to chtěli. Uh, potatoes, berries, všechno chtějí berries za 13 tisíc, potatoes za 14 tisíc, paráda. Potom by nebylo možná špatný oh, hops taky, OK, to by to chtělo taky a jablka. Jablka, jablka, jablka. A podíváme se, jak to, že nejsou odemčený jabka ještě. Produce. Jabka možná už jsou odemčený v základu takže super, dáme si sem i hops a oh, možná o oh, já jsem utratil volný to jsou všechno volný body, co jsme měli tak to je výborný, my jsme mohli teda utratit volný body, parágička, takže tady to budeme sbírat, no ale další už asi budu muset platit a teďko co já bych chtěl udělat teda, tak na naše harvestry a storage, což ne, že potřebuju, ale já hlavně potřebuju aby jsme potom mohli uh, udělat další co to je to tohle a two place additional coastal base harvester Able to place, jo, dva harvestery další, to nechci. Já potřebuji, abych mohl dispatchnout, to možná v logistice bude. Tři destination sloty, jo, tohle to budeme potřebovat. A na naše gatherery, to znamená, že já když vlastně budu mít jeden sifon, kde budu sbírat vodu, tak ho budu moct poslat do třech různých továren potom tu vodu. Ale s tímhle s vylepšením to budu moct poslat do šesti továren. To znamená, že tebe já nepotřebuju, tebe dáme pryč a začneme s výzkumem tady té logistiky. Dále máme tady nějaký ty silnice lepší, ty by byly super. A Air Purifier na znečištění. Tohle to si odemkneme jako další, aby jsme neznečišťovali město. Tak, necháme čas běžet. A zatím my tady budeme sbírat vodu pomaličku tady z té vodní pumpy. Když se podíváme semhle, tak každých 10 dní získáme jednu vodu z tohoto sifonu. Takže to je úplně v pohodě. Necháme to jenom běžet, dostaneme tři vody a mezi tím si postavíme nějakou farmičku, kterou je právě, u uh, možná i plantáž, tady berries. Oh, na ty berries. Počkej, co je lepší? Berries anebo potatoes? Podíváme se semhle. A potatoes za 14 tisíc. OK, potatoes za 14 tisíc. Celkově jejich cena je lepší, takže postavíme tadyhle farmu na brambory. A dáme se sem hned takhle blízko tuhle tu farmu. A proč takhle blízko? Protože ji budu muset zásobovat vodou. A když ji budu zásobovat vodou, tak já chci, aby to bylo co nejblíž tomu sifonu, protože my tady nebudeme aspoň platit moc za ten dovoz surovin. Tak tyhle si věci, počkej, otevřeme a dáme si sem pole. Pole, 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 pěkně drahý. Ale já myslím, že by to nevadí. A mohli bychom klidně dát jedno, jedno pole, dvě pole možná. Podíváme se, kolik ono tohle konzumuje. A potřebuje to jednu vodu na pole, každých 35 dní. OK, takže my klidně tady užívíme v pohodě tři pole. Tři pole. A z jednoho sifonu tady dla vodního. Teď, co mi teda bude muset nastavit, tak mu nastavíme, OK, počkat. Farmička, dáme si bramborová farma. Bramborová farma, super. A tady to si font to měnit nebudu název ani. A změníme a už nám to vyprodukovalo první vodu a auto to jede vyzvednout. Super, jakmile to vyzvedne, přiveze to sendle, kde máme nějaký skladiště, kam se vejde 40 věcí. A už tady máme dokonce i jednu vodu. Teďko já teda budu chtít, aby jsme z tohohle vodního sifónu, tady z těch pump, vozili vodu. Tady si nic jiného vybrat ani nemůžeme. A budeme ji vozit na farmu do naší bramborové farmy, která je čtyři tajly pryč. A bude to stát 285, aby mi sem dovestu jednu vodu. Což už docela je drahý. Uh, to jsem ani nepočítal s tím, že to bude tolik drahý. No a na bramborové farmě nastavíme, aby jsme tam měli zásoby třeba tak na 20, 20 vody maximálně. Protože to se je na 40 jednotek, tak chci, aby jsme tady měli i nějaký ty brambory. Jedna voda nám vyrobí dvě brambůrky za 35 dní. Výborně. Tak, teďko to dnes to necháme, ať si tady roste. Máme čas spuštěný na rychlosti 3x, no, jednou, OK. Tak my by se to možná mohli spustit i trošku rychleji. Aby jsme, víte co, dáme to teďko na full speed aby se nám dny jenom sunuly. S tím, že my když si tady podíváme, jak moc roste na těch polích, jak moc, roste nám, jak moc, rychle nám rostou brambory a oni rostou pouze teda, pokud mají vodu na skladě. Jak vidíme, nemáme tady nic, ale já si myslím, že než tohle doroste do konce, tak my sem akorát dovezeme do skladu vodu a jakmile tohle to doroste, tak hned budou moc zasadit nový brambory a pojede to dál. Paráda. Takže první pole už je hotový, druhý taky. To znamená, že my už tady budeme mít čtyři brambory, a tyhle z ty brambory, kolik my jsme schopni vyprodukovat? 6 za 35 dní, OK. To znamená nějakých 2 něco za 15 dní. A v tomto obchodě my budeme potřebovat svojich těch 7 brambor za 15 dní, což je super cena, jde pořád nahoru, 159%, protože se to nestíhá zásobit tak, jak chtějí, což je výborný. A můžeme teď nastavit destinaci, budeme teda vozit brambory a odvezeme si je do commercial building, což jsou prostě obchody, a máme tady dva, dva, trhy. Jeden je v Sun City centru a druhý je v Oděse. Jenomže to ty 235 tajlů, to by bylo neskutečně drahý. Já to zapauzu schválně a to by mi stálo 2,5 tisíce, abych to tam odvez. Což tohle to opravdu dělat nebudeme. To by bylo neskutečně drahý a hlavně by to strašně dlouho trvalo. Takže tohle to zrušíme a dáme na Farmers Market, což to je jenom 900. OK, takže tady uděláme nějaký 300, nás to stojí doručit vodu, dalších 900 doručit to do města a plus nějaký provoz těch továren, ale celkově ta brambora potom tady letí za 15 000, což je super. A my tady koukám, že i máme, wow, počkej, tohle z toho headquarters, ono je docela drahý, koukám na provoz a máme totiž, oh, my máme půjčku, ne, nemáme, my máme půjčku. 10 milionů, počáteční půjčka, OK. A vypadá to, že my platíme pouze. Jo, my platíme 83 tisíc měsíčně, abychom měli platit. Takže já doufám, že to splatíme co nejdřív. A že i vyděláme na, na nějaký další rozvoj. Zrychlíme čas. Za chvilku by se nám mělo ukáž na konci měsíce, nebo myslím 30. nebo kdy, by se mělo prodat tady z tržiště, kde máme tržiště Wholesale a Farmers Market. Teď já nevidím ani, kde máme to. A tady je to tržiště, super. A máme tam teď dvě brambory na skladě. Tři, čtyři brambory, to znamená, že tam nějakých 60 tisíc za prodej tady toho. Super. Máme i tady výzkum, který nám jede, který nás stojí 100 tisíc měsíčně, což vlastně bychom ani teď dělat vůbec nemuseli. Můžeme klidně zpomalit tady s tím. A já bych asi teď udělal další věc, a to je, že postavíme další další bramborovou farmu, protože ty, ty brambory docela jedou. Takže postavíme sem jednu, jednu farmičku. Jedna, dvě, tři. Super. A nastavíme tady u toho, a taky prodáváme ty brambory do města, do té komerce tadyhle. A za, samozřejmě tady z vodopsifonu musíme přidat jeden harvestro, protože tohle to už by nestačilo. A budeme vozit vodu do bramborové farmy číslo dvě, což je sem, a necháme tam taky. Ať je tam limit 20, to by mohlo stačit. Tak, 20. Tadyhle máme brambory, můžeme tady už dělat i hops, ok, to bychom se taky možná mohli nastavit. A nemám ak ten trh tady není přebramborovaný, to by samozřejmě šla potom cena dolů. ale dáme sem ještě bramborová farma 2, super. No a teďko já bych tady udělal teda ještě ten hops, a nebo berries? Uvidíme, co je dražší teďko. Co oni tady chtějí víc? Oni tady chtějí i grapes, ale ty nemáme vyskoumaný. A berries, 12 300, 12 hops. Ale hele, víte co, dáme sem hops, dáme si sem ještě jednu farmu. Plantáž potom postavíme, když tak, někam jinam. Tady k tobě teda postavíme políčko. Wo a la. <laughs> a nastavíme hops teda, že tady budeme dělat super Každých 35 dní. No a tadyhle budeme taky potřebovat vodu. Takže přidáme ještě jeden harvestor. Samozřejmě ho budu muset napojit. O, já ani tenhle nemám napojený na, vod, na silnici. To znamená, že on, jakmile by se na, kaž, naplnil, tak stejně bychom tu vodu nedostali sem včas. A nastavíme ti tadyhle potom Hops přejmenujeme. To myslím chmel, pokud se nepletu. Tak dáme tomu jenom chmel takhle. A tady z toho sifonu ty to odvezeš na. Chmel chmel, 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 farma, chmel, super. Je, a tady tím já bych skončil, já už bych to nemohl vozit do dalších farem, ale protože my jsme si koupili ten výzkum, nebo zaplatili ten výzkum, aby jsme mohli vysílat do několika dalších destinací tu vodu odsud, tak tu máme ještě další tři, další tři destinace, což je super. Já myslím, že si budeme moc klidně postavit další farmy a zásobit je pořád z toho jednoho vodního sifónu. Tak tady v chmelu nastavíme to samý všude, jenom ak máme když tak 20, ak tam jsou nějaký ty zásobitý vody. Voila. A tadyhle, my teďko už nemůžeme postavit žádný další sifon, protože to bychom museli koupit si vylepšení. Já myslím, že my ho budeme potřebovat, pokud chceme rozrůst naše farmy. Takže půjdeme do, technologické, do stromu technologií a podíváme se tady pole a sklizeň, a my, pokud budeme chtít, dva další pobřežní harvestory, to bude stát 400 tisíc, tři měsíce výzkum bude trvat a další dva měsíce tady to, co je předtím, ale zvýší nám to storage. To nepotřebuju, ale budeme to muset dát, takže si to dáme do fronty a zároveň bych tady i zlepšil, ať můžeme mít na farmách, ať můžeme mít víc polí. 406, takže za milion 200 teď jsme naplánovali, že budeme investovat. Kdybych já si vylepšil tady naše centrum, na výzkum, tak můžeme investovat měsíčně i víc a mohl bych třeba investovat měsíčně milion, to znamená, že všechno tohle z toho bych, by, bych vyskoumal skoro za měsíc, jenomže to já teďko nepotřebuju. Uh, tadyhle máme month investment, jo, to je právě že ono. Takže bychom dali, očkej, ok. Očkej, tebe zrušíme. Dáme měsíční investment a můžeme to zvýšit navíc, na 250 tisíc, protože já bych chtěl docela jakoby rychle a vylepšit tohle 100. A podíváme se na naše pole a potom my přidáme tohle 100. Super. Tak, parádička. Budeme tohle 100 zkoumat, tady tohle 100 prodáváme. I s tím, že teďko investujeme 100 tisíc měsíčně, tak jak jsme na tom finančně, jak na tom budeme. A prodáváme tady lens chmel do obchodu. Choose destination. Commercial. Jo, tady koukám, že čtyři trhy, na, na čtyřech trzích chtějí ten chmel. Ale on je taky problém, že jako ono někdy, destination, jo, budeme tam vozit prostě všechno na co máme odsud, výborně. A on je problém, že někdy prostě to město přestane, přestane chtít ty produkty, které vy vyrábíte. A to, když si toho nevšimnete potom, tak můžete docela jednoduše zbankrotovat. Tak koukejme tady jinak prodávat víc. A minus 100 000 tenhle ten měsíc. Ale já si myslím, že celkově tady potom my už bychom měli snad vydělávat nějaký ten peníz, když přece jenom máme tady tři farmy, které jedou na plný obrátky. A vodní sifon, když tak potom budeme moc zavřít. A tadyhle prodali jsme věci za 93 tisíc. Minus 30 tisíc, OK. Minus 46, když prodáme ještě jednu za 90, budeme 50 tisíc plusu. Ale to je dobrý, pokud jsme minus, podívejte na to opravdu, že jsme byli 50 tisíc plusu i přesto, že investujeme, že investujeme 100 tisíc do výzkumu. Takže absolutně skvělý. Pokud to budeme zkoumat, tak budeme pěkně v plusu a možná právě, že bychom si potom měli dát pauzičku od výzkumu a spíš tak nějak investovat do toho, aby jsme vydělávali víc peněz, ale to až v příští epizodě. <laughs> Hele, doufám, že se vám líbila tenhle epizoda. Pokud jo, dejte tomu palec, na... co to je tohle? O oh, písek, oni tady berou písek. OK. Konkurence, co máte v plánu potom stavět? Jo, já vlastně když si kliknu ještě na město a město. Roste, tak tady vidíte plánovaná produkce od města. A vy potom vidíte, když oni třeba se budou chystat, že OK, my se teda vrhneme taky na obilí, postavíme si farmy, když se na tom jakoby plánuje, tak vy už to tady vidíte a můžete tomu přizpůsobit i vaší produkci. A podle toho třeba změnit míst plány a místo z obilí byste třeba právě že pěstovali chmel a tak dále. A podívejte, tady už jsou první továrny a on tady těží měď sičák. OK. My tu můžeme koupit za milion, kdybychom chtěli těžit my. Zajímavý, zajímavý. My můžeme těžit, koukám. My můžeme koupit všechny budovy. To jsem ani nevěděl, že budeme moc kupovat. Krása, krása. No tak každopádně tohle to všechno až ale v další epizodě. Takže pokud se vám to líbilo, dejte tomu palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě nevedebíráte, tak koukejte začít. A než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a ciao.